Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, je nadepsána opakování, co pak si zopakujeme. A naše znalosti o zlomcích. Pomocí zlomku můžeme vyjádřit část celku. Příklad. Vidím tady celek, celý kruh, rozdělený na 1, 2, 3, 4 části a tři části jsou zabarvené. Jak to vyjádříme pomocí zlomku? Zlomek má uprostřed zlomkovou čáru. Nad zlomkovou čárou je čitatel. Udává počet částí zabarvených. 1, 2, 3. 3. Pod zlomkovou čárou její jmenovatel udává, na kolik stejných částí je celek rozdělený. 1, 2, 3, 4. Takže naše zabarvené části vyjádříme zlomkem 3 čtvrtiny. Jeden celek tvoří Dvě poloviny, tři třetiny, čtyři čtvrtiny, pět pětin, deset desetin a podobně. Víme ještě něco o zlomcích, sčítání a odčítání zlomků, no tak to bychom si mohli připomenout. Zlomky se stejným jmenovatelem sčítáme a odčítáme tak, že jmenovatele opíšeme a čitatele sečteme nebo odečteme. Ukážeme si to tady na těch dvou příkladech. Stejným jmenovatelem, takže to je první, co musím udělat, pokud čítám, nebo odčítám zlomky. Porovnám jmenovatele šestiny. Výborně, přepíši šestiny do výsledku a nyní sčítám čitatele 2 plus 3 rovná se 5. Takže příklad. Dvě šestiny plus 3 šestiny rovná se 5 šesti. Dívám se například na odčítání. Znovu nejdříve kontroluji stejné jmenovatele. Devítiny. Přepíšu je do výsledku. Devítiny. A odčítám čitatele. 4 minus 3 rovná se 1. Příklad 4 devítiny minus 3 devítiny rovná se 1 devítina pojďme si to vyzkoušet. Cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. První příklad, Jedna čtvrtina, tady zabarvená zeleně, plus 2 čtvrtiny, zabarvené oranžově. Dáváme dohromady. Kontrolují, zda je jmenovatel schodný. Výborně je, takže pod zlomkovou čaru opíši čtvrtiny. Sečtu čitatele. 1 plus 2 rovná se 3. 1 čtvrtina plus 2 čtvrtiny rovná se 3 čtvrtiny. Odčítání. 4 pětiny. 1, 2, 3, 4. Tohle bylo původně celé zelené. Minus 1 pětina. Tady to je to, co, nám ube, co budeme ubírat. 1 pětina. Tak odečteme. Zkontrolujeme. Stejné jmenovatele pětiny můžu je i hned obsahat. A 4 minus 1 rovná se 3. Tady ty 3 nám zůstaly. 4 pětiny, minus 1 pětina rovná se 3 pětiny. Budeme pokračovat bez znázornění. 3 osminy plus 4 osminy. Osminy máme. Schodné jmenovatele 3 plus 4 rovná se 7 osmin. 6 desetin minus 2 desetiny. Desetiny zkontroluji, Opíši 6 minus 2 rovná se 4 desetiny. Tak, 3 sedminy plus 3 sedminy rovná se 6, 7. 8 dvacetin minus 3 dvacetiny rovná se 5, 20. No a na vás tady nechám, tady ty čtyři příklady, abyste si je mohli vyzkoušet. Tak na chviličku přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Jdeme na řešení. Nejdříve překontrolujeme. Výborně. Tak, jedna pětina plus tři pětiny rovná se čtyři pětiny. 4 devítiny minus 2 devítiny rovná se 2 devítiny, 1 šestina plus 4 šestiny rovná se 5 šestin, 4 osminy minus 2 osminy rovná se 2 osminy. Tak fajn, připomněli jsme si, co je zlomek, co je nad a pod zlomkovou čárou, čítatel, jmenovatel, no a připomněli jsme si sčítání a očítání zlomků, pozor, pouze se stejným jmenovatelem,